Krásné dobré ráno, já vás zdravím všechny u nového vlogu. Jdu si připravit snídani a po dlouhé době jsem koupila takovou instantní kaši. My jsme ji asi 10 let zpátky s mamkou snídali podle mě furt. Pak jsem začala vařit klasicky, prostě buď z pohanky nebo z vloček. No ale poslední dobou tu pohanku mám v jídelníčku méně často, než bych chtěla. I když jsem si už lámanku koupila, že si ji taky uvařím a vždycky si na to nespomenu. A sáhnu po otevřených vločkách, takže když na mě vykoukla tahle kaše, tak jsem si říkala, že si ji koupím. Už teda je rozdělaná, včera jsem si ji dělala, je moc dobrá. A jenom takovej tip. Stačí to vlastně jenom zalejt horkou vodou nebo mlíkem a máte to, já jsem si tamhle dala vařit. Rýžový už se z něj kouří, tak si to jdu smíchat. Přidám si k tomu teda trošku i proteinu, mám tady spoustu ovoce, protože jestli jste viděli minulej vlog, tak Milince nebylo dobře, takže o víkendu byla jenom na banánech a na rejži, takže teďka tady máme fakt spoustu ovoce, který jsem nestíhala sama jíst, takže si udělám nějakou dobrou kaši k snídaní. Navrch tady mám kakaový boby, para oříšky a obyč, arašídový máslo a kousek manga, dvě jahody a marakuju. To ovoce celou kaši schovalo a to mango je hlavně teda opravdu výborný. Nelinka tady pokračuje ve svých víkendových projektech. Včera jsme vyšívali takovouhle verlibu, to teda už na mě, na nakreslení bylo náročný, to nám pomohl Renďa, ale třeba kornou, tak se zmrzlenou, to je takovej tip, to myslím, že zvládnete, to jsem zvládla i já. Stávali jsme dneska brzo, takže už i takovejhle fešák je na světě. Celkově jsem si říkala, že asi začnu stávat dřív. Včera jsem si říkala, že třeba ta šestá by byla ideální, že bych si mohla vždycky ještě i před prací zacvičit, pak bych to prostě nenechávala někde na odpoledne nebo nemusela podle toho měnit nějaký plány. Upřímně, probudila jsem se dneska poprvé, když jsem se koukla na to, kolik je hodin, tak bylo 5:59, ale z postele se mě teda ještě nechtělo, vylezla jsem asi o 6:30. A tím, že teda od ledna ťuk-ťuk se mi z velké části daří nepracovat po večerech, protože dřív jsem třeba klidně do jedné, do dvou stříhala nějaké recepty a tak to jsem se rozhodla, že udělat nechci, že ten spánek je pro mě fakt důležitý. Tak se to zkusím ještě trošku posunout na dřív to usínání, abych stávala dřív a měla tyhle ty krásný rána, protože to sluníčko, když vás budí, tak je to fakt super. A chtěla bych začít taky chodit na nějaký jakože procházky nebo běhat, ale teď je ještě přece jen ráno nula, tak na to ještě si nějaký měsíc asi počkám. Dneska chci zkusit něco, co jsem ještě nedělala, a to je květáková rýže a pak si z ní udělat risotto. Viděla jsem, že to lidi strouhají, krájejí, mixujou, ale spíš v takových těch sekáčcích. A nebo v blenderu s vodou, takže to vyzkouším. Abych z té rýže prostě dostala nějaký takovýhle, teda z rýže, abych z toho květáku dostala prostě nějaký takovýhle pidikousky. No, mám zatím tady na pánvice připravenou šalotku a česnek, trochu oleje, tady namočený houby a vývar z mrazáku. Krok číslo 1 vnímám jako povedený. Jsem z toho vymačkala co nejvíc vody a jdu to přihodit tady k cibuli. Přidám houby i s tou vodou. Nalila jsem tam trošku vína a postupně přidávám zeleninový vývar. Sůl, kmín. A ještě jsem se tam rozhodla dát trošku týhle sojový smetany. Myslím si, že je to hezky zjemní a bude to díky tomu takový krémový. Jinak vařila jsem to asi 10 minut, možná to bylo i zbytečně dlouho, ale já jsem ty houby namáčela až dneska ráno, takže jsem chtěla, aby se líp propojily ty chutě, kdybych je namočila včera, tak možná by tomu stačilo celému mít. V téhle finální fázi tam skoro ten květák ani není cítit a překvapilo mě to, je to mnohem chutnější, než jsem si myslela, že bude. Hodila jsem si navrch ještě trochu tempoše a nějaký klíčky, aby to bylo hezký a dosenají. Dneska je opravdu nádherný den, je asi 12 stupňů, svítí sluníčko, trošku pofukuje, ale jinak je moc hezký, Nalča už je napřed, peláší, ne? S maminkou za ruku nakonec. Jdeme naproti Renděvi a Megance, který taky už šli na nějakou procházku, jen nám trvalo trošku díl se vypravit. Svačně si dáváme jahodový smutíčku a protože balans, tak tady máme ještě takový čokoládový sušenky. Večeře je dneska jasná, protože máme čerstvý chlebík a ještě měkký avokádo.
Takže Nelinka tak tomu ještě chystá nějakou zeleninku a jenom to avokádu. A rozpatláme potom chlebu. Dneska takhle, tady to jsou ještě klobásky z Alberta s majoránkou. Ty máme moc rádi. Dneska uspává Renďa, takže já mám teďka ještě asi 2 hodinky do 9, kde to vždycky tak jako vypínám, pokud není něco mimořádného na editování toho, co jsem dneska dělala. Mám i blízko deadline, takže to chci mít hotový. A chtěla jsem dát jeden tip, co teďka dělám, když sedím nějakou delší dobu v kuse u počítače. A to, že si dávám tenhle ten balónek za záda. Vím dlouho, že se to dělá. A taky vím, že bych potřebovala lepší židly. Ale jsem až překvapená, jak mě to vlastně nutí sedět rovně, ale není mi to nepříjemný, protože jak se spíš hrbím, tak když pak dlouho třeba na józe sedíme v nějakém sedu, kde se snažím mít rovný záda, tak mě to je jako nepříjemný, nedokážu se u toho uvolnit. A tohle, když si nastavím opravdu jako na dobrý místo, tak se o to opřu, je mi to pohodlný a přitom sedím rovně. Bez námahy. Takže já se tady pustit do práce, snad Nelinka brzo usne. A pak s Renďou máme večer v plánu vymyslet nějaký výlety. Chtěli bychom brzo jet i na nějaký třeba prodloužený víkend někam a tak. Dneska potřebuji nafotit tyhle ty máslíčka ve velikonočním kabátku. Takhle jsme oblíkli oříškovou sušenku. Takhle vypadá slaný karamel a takhle vypadají arašidy s bílou čokoládou. Dá se to objednat i v takovýhle krabičce a já budu dělat i na Instagramu soutěž, takže potřebuji udělat i nějakou fotku právě do té soutěže a nějaký produktovky klasika. Celý dopoledne jsme fotili spíš mě, což je pro mě nejvíc vyčerpávající. A potřebuji udělat nějaký úplně rychlej oběd. Tak si udělám tyhle ty koniakový těstoviny. Nastrojám si k tomu ještě na špagety, zbytek okurky a mrkev. Udělám si k tomu arašidovou omáčku, možná si k tomu dám ještě nějaký tofu nebo něco. To je taková moje oblíbená rychlovka a většinou se to dá udělat, i když už doma nic moc nemáme, protože okurku a mrkev většinou máme a rašidový máslo snad vždycky a ty nudle mám taky v zásobě. Takhle to vypadá, mám to hrozně ráda, že jsem se na vrch nasypala konopný semínka. Já jdu zpátky k těm produktovkám, protože jsem se ještě dopoledne nestihla a chtěla sám ukázat, jak vypadají uvnitř tyhle ty marcipánový čokoládový vajíčka. Uvnitř je marcipán, pak je to potažený čokoládou a na vrchu je takhle nějaká cukrová barevná polava. Tak mi přijde docela super, že se do toho pustili ve veganské variantě a může to být takový tip na dobrotu. Ale samozřejmě to nejeste denně. Byla jsem se s Megankou projít, abych se trochu nadechala čerstvého vzduchu a probrala, protože dneska mám pocit, že u toho nějak jako usínám, jsem dost ospala. A dostala ještě nějakou sváču, mám tady jabko a taky tady mám tyčinku, takže to si dám a jdu pokračovat. Ještě jsem chtěla říct, abyste mě nechápali špatně, já si jako nijak nestěžuju na to vstávání, je to moje volba a i vím moc dobře, jaký to je vstávat opravdu brzo. Nějaký roky jsem jezdila do práce na 5. A protože vždycky ještě mám ráda rezervu a bylo to důležité, abych tam byla první a otevřela třeba ostatním a podobně, tak jsem stávala před 4, co si pamatuju, takže moc dobře vím, jaký to je. Jen teď teda díky bohu tohle nemusím a taky jsem starší, hůř se mi už stává a mám prostě úplně jiný ten rytmus denní, takže ono zase, kdo začíná v práci třeba v 5, tak docela brzo končí a má před sebou celý odpoledne. Mně se to tak furt jako prolíná celým tím dnem, takže proto bych taky s tím ráda něco udělala a třeba na léto právě začít jako brzo a mít hotovo v nějakým dřívějším odpolední. Bylo super. K večeři salát, kromě různých listů a klíčků, tam mám papriku, okurku, rajče, potom avokádo, tempeh, tady to halloumi, a pistácie. Možná tam ještě nasypu. Máme na stole konopný semínka a dám si k tomu tady ty semínkový chlebíky, krakry. Krásné dobré ráno. Já jsem chtěla už dlouho vyzkoušet nějaký bezlepkový wafle. Nějaký hodně jednoduchý, protože jednoduchý recepty máme všichni rádi. A myslím, že byste nepoznali, že tyhle wafle jsou jenom z pohankový mouky. Jsem úplně nadšená z toho, jak se s tím pracovalo. Já teda se určitě někde sepíšu, ale kdybyste chtěli hned, abyste nemuseli čekat, tak jsem to tady napsala. Tohle to teda množství vyšlo na 4 wafle, ta poslední je taková menší, ale stačilo by, kdybych na tyhle nedávala přehnaně moc těsta a vystačilo by to asi na 4. A jdem se nějak obložit, nasnídat se a dneska nás čeká s Nočou spousta zařizování.
Ještě jsem vám ji chtěla ukázat nazdobenou kiwi. Co, Maggie, líbí se ti to? Vrtitej ocáskem. Kiwi, poslední dvě jahody, pod tím schovaný máslíčko, tento zbytek zakysanky, ta plak je rozdělaná. V ledničce mandlový plátk. Naše první dnešní zastávka byla u zubaře a teď jsme se chtěli jet zařídit pás, ale nevím, jestli to vidíte, ale když se směju a mluvím, tak mi letí pusa k jedné straně. Jako když se úplně uvolním, tak by to asi mělo být dobrý, ale nechci úplně riskovat, že budu mít pak na pasu několik let křivou hubu. Takže jedeme domů. Pak možná zajedem odpoledne, nebo uvidíme, jestli to nějak pustí. My totiž jsme předělávali jednu špatnou plombu, takže mi to paní doktorka právě umrtvila. A ještě jsme chtěli do knihovny, ale tam otvírají až ve 12, takže uvidíme ještě dneska, jak to všechno bude. Chceme dneska vyzkoušet tyhle ty rybí prsty z Kauflandu, je to nějaká novinka. A hodně lidí to teda chválilo, že je to fakt dobrý. Tak jsem to otevřel, karma, fakt cítím z toho rybu. A chválili to i lidi, co normálně jedí maso, že to je lepší než klasický rybí prsty, což asi je, protože rybí prsty nejsou zase nic tak dobrýho. Ale jsem zvědavá na to, jaký to bude. Takhle to vypadá, kdybyste to hledali. Udělali jsme si k tomu pečený brambory a humus. A chtěla jsem ukázat tu konzistenci, ještě to zaostřím. Opravdu to má teda strukturu jako ryba nebo rybí prsty v uvozovkách. A je to moc dobrý. Možná by to šlo ještě podle mě nějak trochu líp vychudit, i když nevím přesně jak. Ale je to dobrý. Jdeme s Nelinkou z knihovny, nesem si zase spoustu knížek. Taky jsme jich hodně byli vrátit a která se ti líbila nejvíc? Z těch, co jsme vraceli. Jo, já jsem ji natočila a nesměla jsem vám ji okomentovat, protože všude jezdili auta a byl Rámus a ta se Nelince a Renjoy hodně líbila. Tady se nám líbil asi obál. To jsou nějaký příběhy medvědů. Tam není moc textu, to bude mít přečtený rychle. Clark a vodící pes, to jsme si vybrali na večer na čtení, protože tam je zase málo obrázku a hodně textu. A má to být o tom, jak pořídějí domů vodícího psa, protože maminka její nevidí ty holčičky. A ten je nějaký vědecký. Proč jsou banány zahnuté? To už víme, to jsme si tam přečetli, ale je tam spoustu takových jiných zajímavých věcí. A potom dvoje záludné otázky, které jsou takový hezky, můžu to otevřít? Hezky interaktivní, že to různě jako vytahujete a to, takže to budeme mít zase na čtení během dne. Tak jsem zvědavá, jestli se nám to všechno bude líbit. Jdu nám udělat sváču, než ještě Nelince přijede Válča na odpoledne a celý to tady zase vybouchne. A mám tady balení špenátu, který jsem myslela, že zděláme už dřív, takže bych ho ráda zdělala celý a zároveň zralý banány. Takže nám udělám smutíčko, přidám do toho jenom trošku proteinu, na tom stojíte, ten jsem použila jako stativ, a rašídový máslo a ovesný mlíko. Banány jsem nakonec dala 3, protože byly docela malý a přišlo mi to hořký. Ještě trošku, ale už je to úplně sladěučký. Přitom furt tak strašně zelený. To je Maggie, viď? Divočina. K večeři budeme dneska zase závitkovat. Tady jsou uvařené nudličky a rašídový omáčky s česnekem, bez česneku a jdu se do toho pustit. Dneska trávím den za počítačem, už začínám pomalu stříhat i tenhle ten vlog. Včera jsem vám ani neukázala, jak dopadly závitky, protože holky hnedka přiběly a chtěly pomáhat a spoustu toho furt jedly a já jsem vždycky si jeden zamotala ve volný chvíli a taky snědla a nic už se vám nenatočila, ale byly výborný. My máme fakt rádi a děláme se teďka třeba jednou týdně, protože je to takový prostě super rychlý a taky na to člověk nepotřebuje mít nic extra speciálního, nebo aspoň my ty věci máme vždycky doma, ať už na tu rašídovou omáčku, anebo i ten papír. Ten teda jsem teďka dlouho nemohla sehnat, protože v Lidlu si myslím, že ho normálně nemají, když nemají nějaký ty svoje týdny. V Bela jsem ho neviděla, v Albertu ho podle mě teďka úplně zrušili tady v našem malém, tak v Kauflandu jsem ho našla, to je, že se minule někdo ptal, že jim přišel nějaký jiný, než kupují oni, tak normálně z Kauflandu, ale je potřeba namočit, to je jasný, protože jinak by se lámal. Takže to jsem jenom chtěla takhle říct. Já jdu ještě chvilku pokračovat ve střihu, vymyslím nějaký oběd a
všechno vám ukážu. Říkala jsem si, že bych zase mohla připravit jídlo i na nějaký další den. Takže jsem si tady na plech dala dýni, cizernu a tofu, dám to píct. Nejspíš umixuju ještě humus a uvařím si kinou, nějak to na krabičku a pak k tomu vždycky jenom přehodím nějakou čerstvou zeleninu. Takhle vypadá plech po upečení, kinou mám tentokrát tuhle tu barevnou. Tady už je humus a oběd. Taký zelený. Ještě možná přidám nějaký semínka. Ráda bych se s váma pro tenhle vlog rozloučila. Budu ráda, když se uvidíme zase u videa dalšího. Budu ráda i za to, když se potkáme na Instagramu nebo mi tady napíšete, co se vám na videu líbilo, co byste třeba chtěli příště a tak. Mějte se moc krásně. Ahoj.